z očí číst, proto je snahou každé z nás, aby měl aspoň na chvíli čas. Zná všechny pory z paměti, sníme o jeho obětí, prostě on je náš ideál, kéž by tak jednou mi pusu dal. Kdo zná poradit, jak ho mohu polapit? Je to k zoufání, všem léčkám se ubrání, protože on je samej špás. Baví se s tou hned s jinou zas, má jenom jednu vadu snad, že nás má všechny stejně rád. Protože on je samej špás, baví se s tou hned s jinou zas, má jenom jednu vadu snad, že nás má všechny stejně rád.